No už Kershaw Skyline je velice oblíbený model. To velmi skladný EDC, když se podíváte na ty rozměry. Přitom slušně velký, protože ta čepel je dobře schovaná do rukojeti, proto je dlouhá. Není tady tak zásadní nepoměr mezi čepelí a rukojetí, jako u většiny zavíráků. Tady to je skoro plně využitá. Když se podíváte, tak to zapadne až do té špičky rukojeti, takže skutečně perfektně využitý prostor na tom noži. Dobře nadizajnovaný. Skvělá rukojeť. O tomhle jsem mluvil už tisíckrát, o tom výřezu pro ukazovák, že mě to je sympatický. Ono je to taková vlastně reverzní verze záštity. Ten nůž je zvláštní tím, že se objevuje a mizí z nabídky Kershaw. Teď je tato Blackwash verze dostupná. A přiznám se, že nevím, jestli je běžná verze Beat Blasted dostupná taktéž. Šikovnej nůž. Pravdu skladný, pěkný EDCčko.